Ahoj, tady je Marek Bero a protože jsem hodně mluvil v posledních videích, tak dneska bychom se mohli zase zahrát. Začneme jednoduchým groovem, je v C mol a představíme si na něm techniku, kterou hodně často používá Flea z Red Hotu, a to jsou sextoly nebo trioly, taky frázování v obdélníčcích, jak tomu říkám. Ale pojďme si nejdřív zahrát ten groove a pak si o tom trochu i popovídáme. Pokračovat ještě další hodinku, strašně dobře se to hraje. To nový materiál je C-moll pentatonika, pojďme si ji tady představit. Takže já ji hraju tady od třetího políčka na A struně. Hrajeme C, pardon, C, S, F, G, B, C. Prstoklad je první, čtvrtý, první, třetí, první, třetí. Takhle hezky se to hraje nahoru dolů. A pak si můžete zahrát obraty. Jo. První obrat, který ještě v tom groove používáme, tak je od S, to je vlastně S dur pentatonika. Jo, takže to je, když si to počítáte na políčka, tak to je šestý políčko, tam začínám druhým prstem, šestý políčko na A struně, a je druhý, čtvrtý, první, čtvrtý, první, čtvrtý. Takže S dur rovná se C mol. A to je vlastně tónový materiál, na kterým je postavený tenhle ten groove. Takže začínáme na základním tónu, že C. A pak je malý perkus. To znamená, že zatlumím strunu a zahraju v pravý ruce. A pak zahraju třetí políčko, což je B na G struně, ale zahraju silnějc, aby to znělo trošičku jako slep. A teďkon je sextolový výjez. Jo, a hraju to vlastně pátý, třetí políčko na G struně, takže C, B a pak hraju G, F. Tam je důležitý to přistání na dobu, jo. To vlastně začínáte na dobu. Tadududum, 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 tadududum. Jo, tohleto si můžete zpomalit, takže to je tadududum, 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 tadududum. To je takový bubenický for, který převedete na čtyřtónovou sekvenci. Takhle to zní v C-moll pentatonice. To je strašně efektní, funky, že první tak zní takhle. Druhý takt je. Jo, to jsou obdélníčky, jak tomu říkám, zase v té S-dur pentatonice, což je vlastně první obrat C-moll pentatoniky. Nebo tohle. Třetí tak je stejný jako první. A čtvrtý takt je tady ten obdélníček, který už jste zahráli, tak ho zahrajete v oktávu níž. Akorát, že v něm uděláte takovou závěrečnou fázi toho groovu, kdy ho vlastně zakončíte na čtvrtém taktu, že? Ještě jednou. Takže C, B, G, S, B. Když to zasmyčkujete, tak jenom tohle je třeba docela dobrý groove. To je celý. Teď už to jenom cvičit do kolečka a dostat tam tu šťávu. Tak se pojďme ještě zahrát. Zase u dalšího groovu. Mějte se, čus.